cheek out of your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Baby, I've been here before, seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew ya. I've seen your flag on a marble arch. Love is not a victory march, it's a cold and it's a broken heart. OK, to jsem možná přehnal, ten konec. Jsem se moc rozvážnil. Jsem to zpíval normálně. Hallelujah. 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 Trošku jsem se rozvážnil. Tak co mi to tady, doporučuje ještě? Co mi to ještě doporučuje? Samýho Harryho, to není možný. Tohle mi taky doporučuje, koukám. A unavailable for legal reasons. To asi, že jsem v Čechách.